Výhybka na kusu kolejí vedoucích od nikud nikam je vlastně učební pomůckou pro studenty železničního stavitelství na stavební fakultě Vysoké školy Báňské technické univerzity v Ostravě. Jedna z nejmladších fakult si získala jméno i díky čilé mezinárodní spolupráci, včetně té, kterou spolufinancuje Mezinárodní Vyšegrádský fond v rámci V4. A konkrétních výsledků není málo. Začneme v laboratoři katedry stavební mechaniky. Zde se zkoumá beton a další stavební materiály a konstrukce, třeba i ocelové. Stále se hledají a zkoumají levnější, lehčí, pevnější, bezpečnější, prostě materiály budoucnosti. Projekt vznikl z potřeby navázat širší spolupráci s kolegy z okolních států, protože v dnešní době nemůžeme vědu tvořit pouze na jednom místě, ale nové myšlenky a hlubší výsledky výzkumu vznikají ze spolupráce. Naším cílem bylo rozšířit tu oblast vědců a akademiků, kteří se akce účastní, z česko-slovenské akce do toho středoevropského regionu, tedy přizvat kolegy z Polska a z Maďarska. Konkrétně Budapešť, Bratislava, Gliwice, Košalin, Częstochowa a Ostrava. Takže jsme se setkali, zjistili jsme, co kdo dělá, identifikovali nějaké oblasti společného zájmu a rozhodli se, že budeme dál pokračovat s tím, že nyní plánujeme setkání doktorských studentů. Jeden konkrétní výstup je spolupráce mezi Gliwicema, Silesian Technical University v Gliwicích a Ostravou. A to právě zde vidíme a zkoušku drátkobetonového vzorku, který byl připraven v Gliwicích, a lomová zkouška probíhá v laboratořích stavební hmoty v Ostravě na fakultě stavebních Vysoké školy Báňské technické univerzity. Laik by si řekl beton jako beton, ale odborník nesouhlasí. I když si můžeme myslet, že už vše bylo vynalezeno, stále se hledají nové materiály a drátkobeton je jedním z nich. Takže k tomu, abychom mohli navrhovat pokročilé konstrukce, potřebujeme znát něco z toho materiálu. Takže když uděláme numerickou zkoušku, popíšeme lomové vlastnosti, popíšeme pevnostní charakteristiky, můžeme mít model, a ten model potom může projektant použít k tomu, aby navrhoval velké konstrukce. Zkoušky probíhají na speciálních lisech, v nichž jsou namáhány vzorky drátkobetonu, podobně jako na konkrétní stavbě. Vše je propojeno s počítačem, výsledek je tedy viditelný, ale data v řeči čísel jsou ještě významnější. Podobně se zkoumá podstatně větší vzorek, připravený kolegy z Gliwic. Doplňkově k zkouškám malým nosníkům se provádí také větší experimenty. V tomto případě ten drátkobeton je kombinovaný s betonářskou výstuží a účelem vlastně je ověřit ty vlastnosti i na větších vzorcích. A tady se jedná ještě o kombinaci, že tyto vzorky jsou vylehčené, aby ten návrh celkový byl ekonomičtější a tím pádem optimálnější z hlediska návrhu těch stavebních konstrukcí. Přesuneme se do laboratoře katedry mechanické technologie, tentokrát na strojní fakultě. I zde se testují a optimalizují nové materiály. V tomto případě jde o slitiny neželezných kovů, především hliníku s jistým podílem titanu nebo jiných prvků. Jak se chovají zrna slitiny, jaké mají při různém složení vlastnosti? To zajímá zdejší vědce i studenty, stejně jako jejich kolegy ze Slezské polytechniky v polských Gliwicích. Tady mám možnost ověřovat vlastnosti svého vzorku v nádobě se šroubovicí. Takovou v Gliwicích na polytechnice nemáme. Do Ostravy jezdí pedagogové i studenti, hlavně doktorandi z Gliwic a naopak. Společný výzkum umožněný granty z Vyšegrádského fondu je efektivní. Význam nových slitin hodnotí duchovní otec a koordinátor Vyšegrádského projektu. Dorovná vlastnostmi, které má ocel, tím, že je lehčí, tak ušetříme materiál, snížíme náklady.
Nové materiály najdou v budoucnu uplatnění v automobilovém průmyslu i ve zdravotnictví, třeba při výrobě protéz. Vraťme se na stavební fakultu, tedy k jedné z aktuálních a praktických otázek, na kterou i akademická obec hledá odpovědi. Zrušené továrny, obytné dopravní i další již nepoužívané stavby. Jen v Ostravě je brownfieldů a problémů s nimi spousta. Řeší je dlouhodobě katedra městského inženýrství a před časem se začala rozvíjet i mezinárodní vyšegrádská spolupráce. Výzkumný projekt Voda a město v souvislosti s brownfieldy vznikl ve spolupráci se slovenskými kolegy z Technické univerzity v Bratislavě, kteří měli ten prvotní nápad a vlastně pro řešení projektu potřebovali kolegy z jiných zemí Vyšegrádské čtyřky a když tedy hledali nějaké své kolegy, tak našli mimo jiné nás, oslovili nás, my jsme ten projekt přijali a řešili jsme ho. Do projektu se zapojili i univerzity a ústavy z Krakova a Budapešti. Hlavním výsledkem naší činnosti je publikace, která vyšla v loni a která tedy shrnuje ty naše dosažené výsledky a kde tedy všichni mají možnost do té publikace nahlédnout a dozvědět se, jak se uvedená problematika řeší v zahraničí. Pro nás jako katedru ten projekt měl velký význam, protože pořád je to projekt s mezinárodní účastí, který je vysoce hodnocený. Navíc v rámci projektu jsme získali nové kontakty, nové přátelé, jestli to tak můžu říci, se kterými jsme se i dále snažili i o vytvoření nových projektů. Jsme v úzkém kontaktu a projekty připravujeme, snažíme se je podat. Nové materiály i staré zátěže. Prostředky z Vyšegrádského fondu na vědeckou spolupráci se jistě brzy zúročí.